jmenuji se Renata Tilšová, učím na základní škole s programem Začít spolu v náchodě. Učím bez mateřské dovolené 15 let. Musela jsem si to spočítat. Program Začít spolu jedu pátým rokem. Baví mě hledat cesty, ač učím třeba někdy stejnou třídu opakovaně, tak vždycky musím hledat cestu, jak na konkrétní děti. Baví mě to, že tady můžu být kreativní, že děti mě řeknou upřímně, co je baví a co je nebaví, takže upřímnost. Celkově jako posun, který vidím na těch dětech, je pro mě dobrou zpětnou vazbou. Přináší mě nějaké uspokojení a radost. Učím často děti ve skupinách, protože mě pracujeme s komunikací. Ve skupinách se děti vlastně dostávají do různých situací, ne vždycky jednoduchých, a musí se je učit řešit. Vlastní materiály jsem začala tvořit už na vysoké škole, protože to bylo i moje téma na diplomovou práci, hry ve výuce, protože mě prostě nestačily učebnice, přišly mě jednotvárné a viděla jsem smysl v tom, že když dětem nabídnu něco nového pomocí her, se vlastně posouvají a ty jejich znalosti jsou třeba někdy i trvalejší, anebo je to aspoň baví. V poslední době tvořím takové komplexnější materiály, což jsou většinou centra aktivit. Vidím v nich velký smysl v tom, že propojují poznatky z různých oblastí, ale jinak používám třeba diferencované karty právě z důvodu toho, aby se každé dítě mohlo posouvat svým vlastním tempem a pracovalo ve své oblasti nejbližšího rozvoje. Jsou to materiály, které většinou mají sebekontrolu, abych u toho nemusela asistovat já, a hlavně, aby tu zpětnou vazbu si děti sami mohly ukázat nebo sami mohly najít. Takže mým oblíbeným materiálem se samokontrolou je značkovaná. Může být na různá témata, v různých předmětech. Pracuje se s ní tak, že dítě má zadávací kartu, na té kartě má nějaký úkol a má takzvanou kartu označení, kde pomocí symbolu má za úkol třeba určit k sobě dvojice nebo má srovnat třeba slova podle abecedy, a když to správně označí, tak kartu otočí a na druhé straně má kontrolu. Tak na učitelnici ještě mám takovéhle skládačky na různá témata. Tady ta skládačka je třeba na první čtení psacím písmem, kde děti přiřazují slovo psacím písmem na správný obrázek a když to potom otočí, tak jako kontrolu mají tedy nový složený obrázek.